Internet a jeho význam v dnešní době stále roste a pandemie tento trend ještě zrychlila. Všichni jsme si uvědomili, jaká je to výhoda mít možnost nakoupit online, vidět se s nejbližšími, případně oslovit nové zákazníky. Firmy, které dokáží rychle reagovat na změnu a mají také potřebné dovednosti, dokáží krizové situace daleko lépe zvládat a jsou mnohem lépe vybaveny na ty změny, které teprve přijdou. Mnoho firm ale netuší, jak na to. A proto jim chceme pomoci užitečnými produkty a bezplatným vzděláváním. Koronavirus přinesl skokovou digitalizaci u malých a středních podniků a živnostníků. Mnozí z nich se ocitli v online prostoru, kde nikdy nebyli a nevěděli si s tím rady. Proto jsme rádi, že spolupracujeme právě se společností Google, která může předat řadu rad, tipů a doporučení, jak se v online prostoru pohybovat. Budoucnost patří malým a středním podnikům, protože jsou schopni rychlých změn a dnešní předností je rychlost. Zdravotnická krize na nás dopadla stejně nečekaně jako na všechny ostatní. Z ničeho nic zavřeli všechny knihkupectví, kde prodáváme většinu našich knih. Naštěstí řadu let posilujeme vlastní prodejní kanály. Provozujeme vlastní e-shop Grada.cz a 3 roky také vlastní platformu Bookport. Na válečné poradě po vyhlášení nouzového stavu jsme se rozhodli, že navýšíme rozpočet do digitální reklamy. A musím říct, že se nám to vyplatilo. Ocenili jsme schopnosti našich kolegů z online marketingu a tržby e-shopu nám rostly až 3x. Zájem o Bookport byl také enormní. Myslím, že COVID zapůsobil jako jakýsi katalyzátor rozvoje. Mnoho lidí i firem si v dané situaci uvědomilo přínos mnoha online služeb, včetně té naší. V Google se digitálnímu vzdělávání věnujeme dlouhodobě. V rámci projektu Pomáháme Česku růst jsme od roku 2015 zdarma vyškolili 150 000 jednotlivců a firem. A teď ještě zrychlíme. Český Google se zavazuje, že do konce roku 2021 vyškolí dalších 130 000 českých jednotlivců a firem v dovednostech potřebných pro rozvoj podnikání či kariéry. S partnery zaměříme na malé a střední podniky, které získají návod, jak využít internet na maximum. Všichni se dnes v této náročné době snažíme pomoci Česku růst. A internet a naše dovednosti jsou pro naši budoucnost klíčové. Pojďte do toho s námi.